startu Milion bude také vítězka svatováclavské ceny Sweet Icon, takže jaké má ona ambice? Já si myslím, že určitě je to kvalitní klisna, převedle nám to v té svatováclavské ve Francii, myslím si, podává taky velmi dobré výkony, takže já věřím, že určitě na umístění by, pokud se trefí do stih, měla mít. Samozřejmě Big Boot, Jasnin, Troazile jsou handicapově vejš, takže startu určitě relativně kvalitnější, ale dostih je dostih a teďka předvedla naprosto jisté vítězství, takže já si myslím, že může být zajímavým koněm do dostihu. Na poslednosti vyhrála vlastně po ofenzivním průběhu 1200 metrů, ta 14. chodila to ve Francii, ale myslí si, že to je lepší, horší? 14. je asi její strop. V tuhle tu chvíli 1300 metrů optimální, 12. dá taky. Asi tím zná se určitě. Já si myslím, že tu 14. dá. A z těch francouzských vlastně startů, který to absolvoval vlastně hlavně v tamté handicapech, je vidět asi, že taky ten průběh je u ní zásadní. Hodně zásadní. Ona to, co dala vlastně, tak dala velmi ofenzivně, když byla druhá v tom Kanté na jaře. A teďka v tom srpnu jsme to trošičku, myslím si, prokaučovali, protože jsme jí dali na blinkersem, jezdili Sumion a s tím, že jsme si mysleli, že bude klidnější, jak to v práci prokazovala, pak se to minulo. Takže se to úplně nepovedlo. V Bratislavě taky se dostih nepovedlo, byla druhá, mohla vyhrát. Takže u ní je to hodně citlivá věc, ten průběh. Takže když se trefí ten průběh, tak bych se vůbec jako nedivil, kdyby vyhrála. Tak jo, okay.